Ke kopání masového hrobu byli přinuceni muži z nedalekých Hlověšic, kterým bylo řečeno, že půjdou kopat jámu pro mrtvé koně. Ahoj, Tibor. Príď nám otvoriť. Dobrý den. Boli to obete, ktoré prakticky s vojnou nemali nič spoločné. No a čo sa týka počtu obyvateľov nášho mesta, 110 ľudí bolo zavraždených. Prevažne ženy, stareny a deti. Odkrytí vrcholu hromadného hrobu jsem byl přítomen. Dítě, které tam bylo, bylo již v rozkladu. Blátivé, ale když jsem uviděl skalp světlých kadeřavých vlasů, ať jsem byl jako všichni již podnapilý, tak jsem se rozplakal. Neb takové vlasy měla moje dcera asi stejného stáří. Devátý květen pro Přerov znamenal konec druhé světové války. Lidé jásali. Já jsem veselý, stále veselý, aj keď vrecká prázdne mám, na groše nič nedám, aj bez nich šťastia mám. Rád si nalejem, rád si vypijem, by som dobrú vôľu mal. Pri hudbe veselej si trošku zaspieval a pritom ja vždy... A také jim nalévali to nejcennější, co schovávali, slivovici a jiný alkohol. Ale nevěděli, co se bude dít v dalších týdnech. Nevraždili v kuse, ale oni si museli aj oddychnout. A keď tu prvú vlnu vyvraždili, tak potom znovu ďalších vraždili. A všetci tí boli nastúpení a videli, čo ich čaká. Starý otec, no on bol zastrelený v Prerove. Teta Elza, ona bola zastrelená v Prerove a otec. Po skončení vojny sme ten presun domov robili a tá tragédia nás zastihla akurát v tom Přerove. To boli, no jak sa poviete, dobyčáky, presne tak, no dobyčáky to boli, na tom nás presúvali. Celý ten transport, kromě těch molnárů, na těch švédských šancích zůstal. To si pamätám, že keď sme zastali v Přerove, už začal ten formál. Viete, ako to bolo, to krík, pláč, mama nariekala, jak pobrali tých ľudí z toho transportu. Mám takú, jak sa povie, ešte ten obraz pred sebou, to je ako manifestácia, keby išla ten pochod ľudí. Mama mi toľko povedala, že bol tu slovenský vojak, ktorý išiel tam, tak mama mu hovorí, že ja do toho transportu asi nepatrím, tak že odstrkol ju preč. Skončilo to tak, že my s mamou sme zostali. No ale samozrejme, že tí pozostali, ktorí ostali a boli tu, tak oni sa postupne dopátrali a dozvedeli o tom, že vlastne aj obyvateľia Dobšinej boli tí vojaci, ktorí vraždili. Mi bolo veľmi ťažko, najmä keď aj mama, keď sme ešte, keď mi žila, ešte
som ju odkedy našiel, že si poplakala. No, jak by som to povedal, takže... že mala ťažký život s tým. Ona, no tak a si spomenula, že na svoje začiatky, keď sa vydala, ako bolo a že prečo sa to muselo stať. Najviac ľudí robilo v bane, železorudné bane to boli, kobaltniklové bane. Tí ľudia tu žili, tí mladí, to, ktorí ušli tu žili, tí dobšinčania. Tu na bolo všetko. Azbest sme sa hrdili, že máme azbest. Do tých 70-80 rokov sa azbest predával ako filtračný azbest. Čiže všetko víno a pivo, čo sme pili v Československu, bolo filtrované cez azbestové. Je to také ako vata. Otec bol baník. On robil na azbeste, on bol baník. A mama bola domáca. Otec, keď ho zastrelil, má 33 rokov. Keď sme sa vrátili, ja som potom nastúpil do prvej triedy v 45. A v 46. začal odsun karpatských Nemcov. Mama sa tiež toho bála, že zase nás zoberú, tak sa zoznámila s Mišankom. Bol partizán, tým pádom zostala doma na Slovensku. No neviem, jak to tu bolo do Pšinej, lebo neviem, ale ja si tak myslím, že ona sa bála, že ako ju s chlapcom zoberú a odnesú. Tak sa radšej vydala. Tak tu je moja mama pochovaná. Otčím, ona je s ním pochovaná. Musel som vyplniť jej voľnú. Ona chcela, že bude s ním, tak s ním. Ona sa tak uzavrela s tým prípadom, že ona proste nechcela asi o tom hovoriť. Toto si odniesla do hrobu všetko, čo ešte vedela o tom, o tej tragédii, tak ona si to zobrala do hrobu. Lidé o tom věděli, ale nesmělo se o tom mluvit. Protože tých, kterých se tato tragédia bezprostředně dotkla, tak mlčali. Protože považovali to za nezmyselné otvárať a vznášať nejakú nevraživosť medzi ľudí. Pochopiteľne to sa nedalo ničím omluviť, pretože medzi tými obetmi byli především ženy, deti a starci. Na bývalé stanici SNB, kde jsem sloužil, jsme jim museli úmyslně zapřítit tuto strašnou věc, spáchanou více jak jeden měsíc po válce, a to ještě našimi státními příslušníky. V našich kasárnách byl velitelem major Salakvarda. Za to, že jsem majoru Salakvardovi toto později vytkl, získal jsem u něj nepřátelství. Transport karpatských Němců a jiných národností z Přerovského přednádraží šel pěšky do Horní Moštěnice, kde po zastřelení je chtěli spálit v tamní cihelně. Když zjistili, že pec je nefunkční, tak se vrátili k tomuto kříži a odtud po 10 až 15 lidech šli na Švédské Šance. Thank you.
čase mieru, keď každému malo odláhnuť a povedať, konečne je pokoj, konečne je mier, konečne môžeme žiť a vrátime sa domov. A jeden šialenec zrobil z toho masakér. A ten Pazúr osobne strieľal deti. Pri výsluchu sa ho pýtali, že prečo vyvraždil aj deti, kde najmenšie decko malo pol roka. No a on ich považoval za odpad a nevedel, čo s nimi, no tak vyvraždil. Tam to bylo prokládáno, tí dospělí s těmi dětmi, co ty děti jako lozili po těch dospělých, že? A ten Pazúr, jak je střílel tím revolverem, že? No tak ten hrob se 3 dny hýbal, takže ne všichni byli mrtví. Že do země nešli mrtví, jsem si ověřil za pomoci jednoho vojáka tak, že velký muž oblečený jen ve spodním prádle měl zaťaté pěsti. Voják mě krumpáčem pěsti otevřel a byla v nich hlína. Dále mě otevřel ústa toho muže a měl v nich hlínu. Velmi často se lidé ptají, co vedlo Pazúra k tomuto hrůznému činu. Podle mého názoru chtěl tím zastřít to, co dělal v průběhu první republiky on a jeho sourozenci. A tím, že tady zabil přes 250 Němců, tak chtěl upozornit, jakým způsobem on byl protiněmecky smýšlející. Bratr Karola Pazúra v 32. roce byl odsouzen za špionáž ve prospěch Hortýovského Maďarska. Stejně tak jeho sestra byla také zapletena do špionážní jako činnosti ve prospěch Němců. Podařilo se mně získat rukopis Karola Pazúra, a to jeho životopis. Opravdu kaligraficky velmi hezky psal. Když jsem hovořil s psychologi a s psychiatry, tak mě potvrdili, že většinou vrazi velmi krásně kaligraficky psali. Na druhý deň mama sa odvážila, že išli sme pozrieť čo, no ale zase si, z toho si pamätám zase toľko. Normálne tí vojaci, ak už no, cez noc urobili popravu tých ľudí a jak prišli naspäť na stanicu, tak párali periny a to a hľadali zlato, no jak sa hovorí. Rabovali, no, kradli. Keď bol odsun v 40. štvrtom roku, tak každý si, koľko mohol, si zobral so sebou. A keď sme sa vracali, tak tie veci sa brali naspäť domov. Karpaští Němci se vraceli ze Šluknovského výběžku, kde byli na podzim v roce 1944. V podstate v Čechách ich zastihlo koniec vojny, no a potom ich zase deportovali domov. A po ceste domov, keď zastali v tom Pšerove, tak mama hovorila, že mamin vlak otiahli preč a ten proste vyľudnili a zobrali týchto ľudí a ich postrieľali v Čechách, no, tam v Pšerove. Mama tvrdí, že tam bolo 12 členov rodiny. Tak o tej tragédii sme sa bavili stále, lebo mama to stále, neustále rozprávala, pretože to bol šok pre nich. Ona to rozprávala nám, vnúčatám, všetkým, kým žila, hovorila o tom. Bezprost
bezprostředně po masakru na švédských šancích šel život v okolních vesnicích a v městě samotném zcela normálně. Konaly se zde taneční zábavy, chodecké závody, cyklozávody a byl na místním letišti uspořádán letecký den. Jedna žena mluvící slovensky měla dítě v ruce a křičela: Prečo nás strieľate? Jedno dítě křičelo: Mamička, prečo nás budú strieľať? Toto vím z osobního vyprávění v roce 1958 zemřelého železničního zaměstnance Josefa Macíka, dříve pracujícího na přednádraží Přerov. Macík, který musel kopati hrob a po výkopu musel s jinými na místě ležet na zemi a aby neslyšel nářek, přikryl si hlavu kabátem. Tak z archivních pramenů, ale také z ústního podání jsem se dověděl, že v tomto vašem evangelickém kostele byli soustředěni karkaští Němci při tom prvním odsunu do Šluknova a Rumburku. My si túto tragickú udalosť pripomíname každý rok na spomienkových službách Božích. No a pri tejto príležitosti Karpatsko-nemecký spolok nainštaloval túto tabuľu aj s menami povraždených karpatských Nemcov. Dobšine, tam som sa narodil. Takže hovorím, my sme vyše mesiaca z Prerova cestovali domov. No keď sme prišli domov, tak náš dom, ktorý bol, tak bol prázdny, vyrabovaný bol. Nábytok bol u tých vojakov, ktorí boli v Prerove, ja si myslel, že my nie sme už ako naživé, tak vyrabovali všetko. My sme sa vrátili fakticky do rodného domu, ale v 46. roku už začali likvidáciou týchto budov, až 47 to postupne likvidovali tieto domy a začali s ťažbou azbestu. Exhumace byla provedena příslušníky vojska z Terezína, kteří v polovině října 1947 začali s exhumací. Rozdělili zvlášť muže, ti byli pohřbeni, a ženy a děti byly odvezeny do olomouckého krematoria, kde byly spáleny a popel byl pětně uložen v hrobě číslo 28. Vodka po oba dva dny zde byla dovezena autem od ONV. Salám tam byl od řezníka O'Hary, ale kdo by jedl při takové hrozné záležitosti? Jedině se pilo a jen vojáci, skupina z Terezína, na toto zvyklá jedla. Dobývání mrtvol se dělo krumpáči zabodnutím do hrudní kosti. Zjistil jsem, jakým způsobem to jako probíhalo, co všechno snědli, co všechno vypili. Ti vojáci plus ti, co tam tomu jako přihlíželi. Až to mě právě ten poslední účastník jako říkal, že to bylo něco tak hrozného, že to se nedalo ve střízlivém stavu vydržet. Mnoho ľudí ešte nevie detaily a nevie si dať do súvislosti vlastne, prečo k tomu došlo, ako k tomu došlo. A žiaľ Bohu, spravodlivosti sa nedostalo. Tí, ktorí mali byť potrestaní, neboli potrestaní. Ten jeden, niekto to prerátaval, že za jednu vraždu dostal 50 dní si odsedel.
Karel Pazur byl jediný, který za tento hrůzný čin byl několik měsíců ve vězení. Dostal 20 roků, ale bohužel ve vězení byl rok a nějaký měsíc, protože na amnestii prezidenta republiky byl pak propuštěn. Byl například 20 roků místopředsedou slovenského protifašistického spolku. Ale sa teším, že máme veľkú rodinu. Vždy tu bolo niečo také, čo nás spojilo, že musíme spolu. Osud. Ja hovorím, že osud, že každý mal ten osud asi napísaný a muselo to tak byť v živote. K napsání této události mě byl dán podnět jednou ženou z Horní Moštěnice, která mne přímo napadla dne 10. června 1973 v ulici Československé armády v Přerově slovy: na vás do smrti nezapomenu, že jste nás vyhnal z řepy při vykopávce mrtvých na švédských šancích. Pak začaly deště a my se museli babrati v blátě. Dodnes, po 70 letech, můžeme poznat místo masového hrobu. Plodiny na tomto místě jsou daleko nižší než okolní. Je to způsobeno tím, že zde byla převrácena hlína.